Servus, draci, vítám vás zase v tomto čase, v téhleté díře, v téhleté prdeli, s tím, že my máme dneska docela pěkný a zkusný plán, takže dneska to vidím na 3 mini bose a pokud mi to půjde skvěle, tak jednoho velkého bose. Jo, tak jenom to je takový dnešní plán, takže zkusíme sejmout jednoho střelce, jednoho špeka, pak menší chobotničku, pak takovou holčičku a nakonec si dáme mega bifteka. Tak, to je jenom plán pro dnešek, s tím, že teda my začneme tím, že tady skočíme tady do té propasti, jak už víme, ženská bláznila nám řekne něco zádavce. What? If you wish to go to the very depths of Ashina, then you'd best cast yourself out. Over there. The depths of Ashina are over there. Ok, tak jdeme na to. Woo! Jo. Výborná práce. Tak, to bylo chvilku napětí. Tak, tudy, takhle, tady by nemělo nic být. Nebo, jo, to jsou tady ty nemrtví. Nesmí chytit, jenom. No, jinak můžete potom sešvihat. Co to jde, ale nezapomeňte, jo, dvakrát, jo, musíte. Tady ten hrst prachu se nám bude právě na toho velkýho bifteka hodit. A tady nic není, jo, to jenom kdybychom skočili druhou stranou, jo. A myslím, že ani za ní není hodně ani... myslím, že ani zkušeností, ale zkusíme to. A teď už se jako neprobudí, jo, vždycky dvakrát. Byste ho chtěli nějak to, o, nic extra. A jo. Uklidňující prostředek, ten se hodí, ale já si koupím na to lahvičku a tu používám potom hodně, protože ona se po každý doplňuje právě. Ale tam se dneska dostanu, takže budu potřebovat jako fakt prachy, tak možná si třeba dám menší farmu mimo záznam, ale to asi možná ani nehrozí, ale uvidíme. Tak, začneme tím střelcem, to je ten miniboss, to je takovej, my jsme vlastně jako v minulém kole, nebo v minulém kole, my jsme v jedný tý, v tom videu jsme ho jako jednou sejmuli. Tady je právě dobrý na něj hnedka. Ne, tady. Takhle tady tenhle ten. Já to zkusím hned na, jako na poprvý, no. Zkusíme to, nebudu se nějak... A musíme se jako dostat za něj, no. Takhle, schovat se. Takhle, a on by si nás neměl... Nebo všimnout. Tak hudba uklidnila se. Tak tady Sabimaru by byla mít fajn. Tak. Jo. Uvidíme, jak mi to půjde. Hned masáž. Nechytit, tak. Takhle. Takhle. Pak je ta druhá strategie, že ona láká ty právě do téhle jedovatý bažiny. Jo. Pokud se mi to nepodaří, tak ho tam nalákáme. Ale tak doufám, že ho sejmeme. Tak střela, čeká. A je prostě píčus, no nemám hrát. A jo, a ustřílí jinej, chápu. Tak ať máme soukromí. Ty vole! Sakra, já jsem zvyklý na ten dvojtej. A nemám ho. Tak já vám asi ukážu ten druhý způsob, tady tady ten s tím se fakt jako blbě bojuje. Musíte takhle. Tohle nejlépe sejmout. Který se, samozřejmě se mi to nepovede. Pochopitelně. A tady ho dostat sem. Takhle. Jo, ona by měla doběhnout. A tady se otrávit. Teďka vy musíte jenom vyskočit nahoru. Chvilku to trvá teda. Ale kdybyste měli, říkám, s tím problémy, tak je ideální to takhle. Kde ona je? Ona je tamhle. Vlez do toho. Tak.
teď, aby chvilku právě tam chodila. A ona se jako otráví, no. No, to já tady když tak udělám střih, takhle ji potom můžete vlastně vypojznovat, jo, když vlastně ji necháte takhle stát jakoby v té řece. No, takhle jenom to. Kdybyste se s ní jako fakt jako trápili, tak to můžete udělat tímto způsobem. Že ji prostě necháte takhle prostě vypojznovat a pak už ji jenom vrazit. Tak, to jenom jako doplním takhle. Kdyby vám to prostě nešlo, nebo byste se s ní fakt jako trápili, tak je tahle ta varianta. Tak, my jsme vlastně tady všechno skoro pozbírali, jestli při té honičce velký. Ještě se podívám. Tady ještě nahoře by měl být. Myslím, že... No, taky korálek. Jo, tady už nic není. A tady na těch hlavách by mělo být něco. Jo, tamhle na těch, až, dobrý. Takže tudy. Tak. Tudy. Ne, to jsem špatně. Aj, ta krajta. Aj, jo, musíme tamhle. Jo, super, dobrý. A ještě jsme tam dosáhli. Takhle. Doleva, jo. A tady by měl být. Takhle. Materiálek, který budeme potřebovat samozřejmě, a tady by měla být ještě... Jo, dobrý, takže si to ještě docela solidně pamatuju. Paráda. A teďka bychom se měli dostat... A, tam to je k hadovi, my potřebujeme zpátky a potřebujeme se dostat do té vesničky. A to myslím, že takhle doleva. Jo, že se neprojdeme skrz tu arénu. Aha, opičí alkohol. Nebo jo, to je ta arena, vlastně. Ale tady by ještě neměl být nikdo. Jo, yeah, tady ještě nikdo není. Pokud jedete vlastně jakoby ve stejném duchu, tak jako já, tak byste tady právě nikoho mít neměli. Když byste ale to porušili a šli byste trošku jinak, nebo třeba byste udělali jednu celou větev, tak tady potom budou ale extra odolní nepřátelé. Ale ty samozřejmě slovíme taky. Tady prostě taky nikdo neujde smrti, tady všechny rozsekáme na hadry. A ty jsou teda fakt jako opravdu tvrdý, jako jo, takže já si to teda opravdu nejdřív takhle hezky pootevírám a pak na ně právě jak mám ty idoly všechny otevřený, tak mám aspoň nějaký checkpoint, než bych se tam k němu dostal, třeba pak probojoval a podobně, takhle jsem tam prostě u něj i hned. Tak super. Tak tady jsou důležitý dvě věci. Tady ta mlha samozřejmě není jen tak pro sradu králíků, je tam takový idiot, který ho potřebujeme sejmout, aby jsme tu mlhu zvedli. A dole je materiál bez hlavýho, ale teďka asi na něj kašlem. Já se rovnou budu vrhnout na toho dalšího minibose, nebo respektive dalšího ožralu. A nějaký kohouti. KFC na tebe, kámo. Tam dole, ale tady už není něco, co by mě zajímalo. Já jsem to tady prošel už tenkrát hodně. I s mlhou, i bez mlhy. A já musím takhle. Tady. Nesmím spadnout, jo, prosím vás. Hlavně nesmím spadnout. Už mi to nejde? No, musím nějak jinak. Takhle. Takhle. Jo. Jo, dole už slyšíte ty zvuky. Tam je bezhlavý. A toho nechceme ještě jako zrasit, takže ještě jako chvilka strpeníčka. Tak, tady bychom si mohli dát shuriken, aby jsme vylákali ty opice. Protože tady už jsou opice, které už mají střelnou zbraň a meč, samozřejmě jak jinak. A my chceme samozřejmě s tím špekounem bojovat jako samostatně, nepotřebujeme být jako přitom nějak extra rušení. A hlavně je tam blbej ten terén, jo? Takže ono to je docela jako fakt sucks. Tady ten. Tak. Pojď. A oni to vykrývají, jo, jak. A už by měl běžet proti nám, nebo? Nebo? A? Takhle. To jsou skoky. Aha.
Tam vzadu je ještě střelec. Takže prostě takhle je rozsekat. Je ta opička poslední, tady tu hledám ještě. No pojď. A ještě tam pak vzadu bude ještě jedna. A tu taky sejmeme, jo? Ještě to se taky musíme vehnout. No pojď. Kde si opice? Tady. Takhle. Takhle. Jasně, že se to nepovede. Tak. Tady je střelec někde. Kdo ty jsi sem skočil? Tak. Teď poutečeme. Necháme si teda resetnout. No, lol. Takhle. Necháme si to, aby on se uklidnil. Špekoun a sebere mu jeden ten deadpool. Sebereme. Myslím, že stačí jenom sem. Jo, hudba už zazněla, výborně. Tak a teď zpátky. Takhle. Tady. Tak, na tohle docela působí relativně oheň trošku, takže já si tady dám olejíček. Tady. Tady si dáme kanon, ohnivý ventil. To by mělo být dobrý. Takhle, jo. A ještě ten olej si tady dáme. Tak a sebereme mu jeden ten deadblow, mu sebereme aspoň. Pak se na něj vrhneme vší silou. Asi se možná ještě pafneme. Jdem na něj. Pšt. Aspoň to prolež hrdlem, ty špekoune. Takhle. Já vždycky počkaj, jak on se napije. Jo, nemá to rád, no. Au, strom, samozřejmě, jak jinak, tak. Takhle. Pojďte. Já riskuju zbytečně, takhle. Tak, napijem se. Vidíme mu jeden. Tak. Žádný chytání. No, jako to pěkně pálí. Nabíj se, to víš, že jo. Naber pár rán. Au, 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 moje chyba, moje chyba. Nechceš se nabít? Tyvá se, já fakt už hodně. Jsem fakt agresivní už, to je dobré. Už je to nehezký. A bafík mi skončil. Teď už myslím, že to popálení už tě nebude brát. Jo, takhle prostě. To je asi nejjednodušší způsob a nejlépe vždycky počkat si třeba, až se napije. Nějak vojtej. A rád. Jo, zase chvilku běžet kolem něj. Počkat si, teď úder. A seknutí naše. A takhle, tímto způsobem ho udoláte, jo. Už nemáš moc. Ještě jeden. A mám tě. Paráda. No, tak tímto způsobem tohle taky jako služíte. Tak výborně. No, dobrý, tak už máme dva. Takže zatím podle plánu, když u toho prvního hráče tam jsem udělal teda střih, aby to netrvalo dlouho ohledně teda toho poisonu, ale tak jako dá se s ním bojovat, ale prostě nemám jí rád, fakt mi to moc nejde. Pak jsou ještě tady ty s tou jednou rukou, ty to taky, s těma taky to neblbě. No ale tak, to je furt něco, tady vám furt něco nepůjde. Naučit se to je to docela hardcore, no. Tak, tady já si změním zase na tu subir mojí. Jo, slyšíte, jak už píská. Tak, to je další. Takhle potichu. A hned na něj, jo.
Když mu dáte čas, tak on vám vysaje život. Jo, easy. Výborně. Tak, výborně. Tak, teď se zvedne mlha. Tady je cukr. Jo, pamatuju si to. Samý krávoviny si pamatuju. Tjo. Ale maturitní otázku bych si už asi na žádnou nespomněl. A tady tu keramiku, já mi proč mu sbírám. Tjo. Nikdy jsem to nepoužil, tady ten předmět, tady ta keramika. Byť jako je to asi super třeba ohledně nějakého toho stealth modu, tak je to super, ale říkám, nikdy jsem to nepoužil. Tak. A tady potřebuju ty prachy. Já už jsem asi o dost i přišel. Vidíme, co již tak máme. Když tak máme nějaký měšce, právě proto se ty měšce hodí. Tak, tenhle ten idol je důležitý. Jsem se párkrát, myslím, že i vrátíme k němu. Tak, tady potřebujeme asi tři věci. Takže první je tady, tudy. Tady ten matroš potřebujeme. Jap. Druhá věc je náš. Tady je. Chodník další. Where you find the departed, you'll find the memorial mob. Even those who can't die still have use for offerings. Go ahead, buy an offering. Oh jo. Okro, bude asi v pohodě. Tak, 1800, sakra. Co my chceme? Chceme tady kapříka koupit, takže my potřebujeme teda dost peněz. Tady to je taky pec, tady tohleto adamantuješel taky budeme potřebovat, ale já chci hlavně tohle. Tak já se ještě, buď si dám menší farmu, nebo se podívám tady, jestli mám něco. Mám tady. Jo, mám tady. OK, to jsou tři táci, to by mělo stačit na tohle, to chci, to prostě, to používám fakt hodně. Kapra potřebujem a tady ten šrot, no, budem potřebovat taky, no. Ale asi až trošku pozdějc. A za ten zbytek, no, už asi nic tady nebudu. Ale, aspoň víte, kde to když tak najít. Opravdu důvěryhodný obchodník. Tak, a tady ještě potřebujem tohohle sejmout. Tak to bylo hodně instinktivní. Čoklové, co zapomněl, ale já chci tamhle toho. Jo, on už mě samozřejmě. A pojď. Samozřejmě, že už mě tam ten Yoda zahlídnul. Nebo jsem úplně zapomněl svoje nějaký čokolád. To je škoda, tak jsem si myslel, že to znepříjemním, ale tamhle to docela bychom potřebovali. No, zkusíme ho. Já vím, jak to dopadne. Jo, to je ten Snake Eye, jo, asi. Tohle nejvíc na tebe působí, a i ten counter. Au. Aha. A jo, prostě blbě se s ním bojuje, no. Jo, a ještě nejlépe s bezpečným prostoru. Ano, například. A kašlu na něj. Prostě blbě se s ním bojuje, no, ale to se musíte jakoby časem naučit, no. Tak. Oni pak budou skoro všude, jo? Takže potom, až budete mít i tu sílu, že jim budete fakt dávat mordy, tak pak jako je to snesitelný, no, ale do té doby je to docela sax. Tak, tady jsou ty vesničani. Zajímavý na tom je, že zabijete velmi rychle, ale oni se furt rodí, jo? A dávají ale málo zkušeností, jo? Jo, a znova se zrodí další, jo?
Takže musíte tady být někdy do nekonečná, oni mají taky nějaký ty. Pardon. Ale dávají určitě na zkušenosti a to. Ale na prachy to, takže dobrý. Je to takhle prostě proběhnout. Tady není extra věc, něco, co by vás zajímalo. Tady je nějaký jogda, ale ten taky vám nějak nepomůže. Vám jenom vlastně řekne, že to nemáte být, jo? Že když budete být, tak se stanete vlastně jedním z nich. V podstatě, jako tak. Sakra, dneska zase zastřelý hlas. Takhle. Tady to vezmeme. Jo. A utíkáme. Ne, pryč, pryč. Takhle. A takhle. A se dáme. Paráda. Výborně. Tak jo, to se nám taky povedlo. Jak říkám, není tam nic, jo, co by vás zajímalo teď, co vás zajímalo. To jsme teď v podstatě vzali. Takže nic extra, prostě tam není. Já jsem to prošel teda úplně do šroubu a tam kromě nějakých, co tam je, hrst toho prachu a ty balónky, ty je tam spousta, tak nic extra. Tak a my musíme sejmout tady toho minibose. A je tam zase taky na něj finta. Tak já vám ji ukážu. Tak, vůbec se s ní nesrat. Tu máš. Oh, you too. How dare you hide Lord Sakuza from me! A by se třeba hodil ten žlutý cukr, ale já ji chci nalákat. Ještě kousek, pojď. A je ten šutr. Ha! A ona teď půjde zpátky, jo. A už prostě... Už se prostě jako neto, jo. A musíte ji zaseknout tady za tenhle ten kámen, jo. Takhle, do rohu, přesně, a je to. A je hotová. Teď už je prostě... Jo, oni mají ty NPCčka asi nastaveno, že prostě... mají nějaký hranice a potom jako jdou zpátky a vy teďka vlastně prolomíte ten posčer. Možná třeba tady taky udělám nějaký střik, aby to netrvalo tak dlouho. Ale v podstatě tímto způsobem můžete lehce jako přemoct. Jinak tady hodně pomáhá právě to vykrývání. Ale musíte nějakým způsobem jako ubrat, aby potom ten postřel jako neklesal. Protože když vidíte, ona se docela dost brání, jo. Že ten postřel jde hrozně pomálu, no. No, asi tady střihne, nemůžu. Nebo ne. Podle toho, jak to je dlouhý. Ano. To bude. Vydrž popelko, už to bude. Vlastně ještě pak jedno, jo, krucinál, to jsem zapomněl. Tak, one. A proces můžeme opakovat znova. Lord Sakuza, if you won't come to me, at least instead. Ale no, jak má hodně života, tak prostě hodně vydrží, no. Se ten postřel trvá, no, chvilku, než prostě jí to prolomíte. Velký 2-3 minutky, no. Ale tímto říkám, tímto způsobem tady Orin's Vod můžete porazit. No, je relativně těžká. Já už jsem ji porazil samozřejmě i normálně. Ale musíte prostě vykrývat prostě její hlavně ty útoky a že jich je. A jo. Tak jo, tak to jde vlastně jako třetí. Respektive čtvrtý minibosík. A teď jdeme na Big Bosse. A tam to asi zapíchne, to asi se tak vejde do videa. A je to. Wow, yeah. Nice. Oh yeah. Oh, výborně. Dostali jsme ještě pasivní skill. Tak já si zvednu hnedka ty fyzické atributy. Kdyby mi náhodou... Jo, máme 4.
Takže další upgrade. Paráda, už jich moc není. Jo, ještě jsou. Ale myslím, že ještě tak 4 nebo 5 a ne 4, 8 ještě asi. Ještě asi 8 nebo 4, teď nevím. A je to hotový. Tak, tady tu oblast musíme vyčistit. To znamená jakoby všechno pozbírat a tamhle ten dům musíme hlavně celý dům jako vybrat. Tak. A tady už se naučíme i potápět. A to je docela klíč potom k úspěchu, aby jsme našli jak i ty bezhlaví, tak všechny ostatní. Tak. Tak samozřejmě první fakt feta. A já tady vybiju, jenom tohle měláme ze srandy. Tak. Nejhorší je, já jsem tady ta babka. Já ještě nemám za každý ten kill. To zoživování. Tak došlo, že jsem si ho ještě nedal. To si pak musím dát. Jo, to se načítáte, no. To bude náš nový kámoš. Tak, aby jsme vybrakovali ten barák, potřebujeme jít tudy. A tady to je. Tak. Takhle. Výborně, konfetky mám rád. Tady by mělo být ještě něco. To jsem taky nikde nepoužil. Jo, tohle se ještě nevšímám, toho budu potřebovat až potom. Tady by mělo být ještě něco zajímavý měšec. Jo, měšec. A tady by měl být náramek. Jo, krávoviny si pamatuju. Tak jo. Tak teď půjdeme na toho bossa. Tak já mám taky, tady na toho je taky vlastně finta. Tu vám taky jako můžu ukázat. Pokud byste se s ním jako trápili. A já vám ji ukážu, já jsem si myslel, že ho sejmu normálně, ale abychom udrželi teda to video. Tak já vám ukážu na nějakou fintu. Tak co já ale budu potřebovat, potřebuju teda petardy. Tohle vyměníme za ty lusky a tohle vyměníme za ty tady z prachu. Tak a vy ho musíte dostat do nějaký pozice a pak ho sejmout, jo. Takže vám to ukážu. Takhle musíte po levé straně potichoučku, až on se objeví. Tak, už je tam. Tak, on se vás nevšimne právě. Tak, nice. Tak, zablokujem. Tak, a musíte. Třikrát takhle lusknout. Takhle. Tak, teďka konfety. Takže sedmkrát. Jo, prostě do vyprát. Nebo podle potřeby, no. A mě musí být takhle vzadu. Tak, a teďka ten prach. Takhle, aby ještě zacouval víc. Ne. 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 Tak. No, myslím, že už ji máme dostatečně. Takhle, já jsem dal 9, ale i myslím si, že stačí mít. Tak. A vy musíte vlastně na ní jako skočit. Jo? Chtěli jste, jo? A hotovo. Jo, jednoduchý, jo, prostě. Takováhle jako finta taky na ní prostě funguje. Tak, výborně, teď už můžeme se potápět. Tak, jo, ještě jednou takhle prostě otočíte se. Skočit a skočit na ten, jo? Ještě jednou to zopakuju. Otočit, jo? Pak jako jenom skok a znova skok, jo? Jako, ale šipkou už dopředu, jo? Jo a máte ji. Tak jo. Tak, tohle myslím, že bylo docela výborný. Zvedneme si sílu, no jasná zpráva. To musí být. Kruci mě furt nějak škrábe v krku. Tak odpočím si. A pro dnešek to tady myslím, že zabalíme. Nebo ne, ještě si dojdu pro tutu. To potřebuju. Protože teď nás čeká, myslím, že potom následující video bude relativně nudný, protože tam bude hodně mluvení.
abyste otevřeli všechny varianty právě toho, všechny varianty právě těch konců. Tak to jenom, abyste jako tak jako věděli, takže si myslím, že příště už se sejdeme u Kura. A budeme si hodně povídat, tak budeme se tam vlastně k němu muset ještě dostat, takže tam nás čeká potom ještě vlastně boss. Dobrý, tak jo, takže pro dnešek je to všechno. Takže děkuju teda znova za sledování, děkuju za komenty, na všechny odpovídám. Děkuju úplně, že mě vůbec jako podporujete, doufám, že jste se trošku bavili, chvilku jsme se trápili, ale co se dá dělat, to k tomu prostě patří. Takže když budete hrát tuhle tu skvělou hru, tím to musíte se prostě obrnit, vydejchat se, když vám to nejde, tak prostě to vypnout, jít prostě na kafe v klidu a pak se k tomu jako vrátit. Tak jo, takže děkuji teda ještě jednou za všechno, já tady tohleto si samozřejmě hnedka zpátky vyměním, protože to už nebudu víceméně potřebovat, dám si tady rovnou ten cukr a tady už možná i ten, protože to budeme pak potřebovat snad furt, tohle je úplně super, to je na ten teror, no, že zvyšuje odolnost teroru, ale hlavně on vám ho vymizí a hlavně máte tam tu odolnost, takže vydržíte vlastně třeba jeden nebo dva, tři křiky. Ale k tomu všemu se samozřejmě dostaneme v další části videa. Tak jo, takže pornu zdar a nazdar, mějte se, ahoj!